asi bych se měla uvést, kdo jsem a kde jsem tu praxi nabyla. Až do letošního července jsem 14 let pracovala jako šéf právník České inspekce životního prostředí a tam jsme se samozřejmě setkávali zejména s tou špatnou aplikační praxí. A pak ještě bych asi měla na úvod říci, protože každý vyjadřuje své hodnoty a názory, že asi jsem přítel těch ekoteroristů, protože já zapojení občanů prostřednictvím jejich dobrovolně vytvářených spolků do ochrany přírody, životního prostředí a vůbec do fungování občanské, tedy fungování občanské společnosti považuji za nanejvýš žádoucí. A stejně tak Ústavní soud ve svých slavných nálezech z poslední doby hovoří o spolcích, nejenom ekologických, jako o navýsost demokratizačním prvku společnosti. Tak to jsem chtěla říct na úvod. Já myslím, že platnou právní úpravu asi všichni známe. Zákon o ochraně přírody a krajiny, obecná ochrana veškerých dřevin, rostoucích mimo les, jednoduché tři paragrafy 7 až 9, podrobnosti v prováděcí vyhlášce 182/2013 sbírky, která od 15. července roku 2013 nahradila předtím ty letité podrobnosti v paragrafu 8 dosud platné prováděcí vyhlášky základních zákonů a novelizovaná od 1. listopadu roku loňského, to se týkalo těch ovocných dřevin v zahradách. Vedle obecné ochrany veškerých dřevin rostoucích mimo les, zvýšené ochrany požívají dřeviny prohlášené za památné stromy nebo jedinci zvláště chráněných druhů rostlin. Co je důležité, zvláště vzhledem k předmětu této konference ochraně alejí, je, že při kácení stromů mohou být dotčeny i jiné chráněné zájmy, typicky tedy kácením stromořadí, krajinný ráz starých stromů, biotopy zvláště chráněných živočichů, ptáci, významné krajinné prvky. A orgán ochrany přírody, který rozhoduje o žádosti o povolení ke kácení dřevin, by neměl vydat povolení ke kácení, dokud není orgánem ochrany přírody vyššího stupně udělen souhlas, například s zásahem do krajinného rázu, souhlasné závazné stanovisko k zásahu do VKP, druhová výjimka a něco podobného. Na což se často v praxi zapomíná, já mám zrovna jeden takový příklad, připravený mezi těmi dvěma špatné aplikační praxe. Není prostor vykládat víc, takže odkazuji na podrobný metodický pokyn Ministerstva životního prostředí k paragrafům 8 a 9 zákona o ochraně přírody a krajiny, publikovaný ve Věstníku MŽP loni v září, částka 5/2014. Byla jsem člen pracovní skupiny a právě jak si tyhle ty složitější právní pasáže jsem tam psala, tak jakým způsobem si toho orgán ochrany přírody má všímat, aby nenastala situace, kdy někdo pokácí, sice na základě povolení, ale to povolení vůbec nemělo být vydáno, dokud nebyl posouzen vliv na krajinný ráz. Já myslím, protože hodnotově jsem na straně ochrany přírody a dřevin, že platná právní úprava je postavena na správných principech a je věcí orgánů ochrany přírody, aby správně aplikovali. Čili ten princip ochrany veškerých dřevin před poškozováním a ničením, i ovocných, náletových a podobně, to jsou mýty, které někdy panují mezi laickou veřejností, že se na takové dřeviny ochrana nevztahuje. Péče o dřeviny jako povinnost vlastníků a ten povolovací princip jako pravidlo, čili že ke kácení dřevin je zásadně nutné povolení orgánu ochrany přírody. Já považuji za správné tedy i tu možnost účasti spolků ve správních řízeních povolovacích. Co je důležité,
Povolení lze vydat ze závažných důvodů po vyhodnocení funkčního estetického významu dřevin, přičemž teda první krok je samozřejmě vyhodnotit funkční estetický význam a potom provést správní úvahu, zda vzhledem k tomuto významu důvody, kterým by měly dřeviny ustoupit, body žadatele, jsou závažné. Před kafovou přestávkou tady jsme se dotkli i té náhradní výsadby právní a její přiměřenosti a nějakých metodik k jejímu stanovování. Právní úprava říká toliko, že ta náhradní výsadba má být přiměřená ke kompenzaci ekologické újmy, která vzniká kácením dřevin. Čili nedá se to přesně vypočítat, a ty metodiky jsou pomůcky, jak toto stanovit, ale uvážení o té přiměřenosti je na orgánu ochrany přírody. Jistě mohlo by to být tak, jako je to tedy tuším na Slovensku, že právní úprava stanoví, tedy obecně závazný právní předpis, stanoví způsob vyčíslování ekologické újmy společenské hodnoty chráněných části přírody. Samozřejmě pak by nebyl prostor pro správní uvážení, ale u nás je a nevidím na tom nic špatného. O otázce odvodů s nimiž také paragraf 9 zákona počítá, všichni víme, padlo to tady, že zákon, a musí to být na úrovni zákona, protože daně a podobné platební povinnosti lze ukládat pouze zákonem, tak dosud nebyl přijat a v letošním roce MŽP zase začalo na této myšlence pracovat, možnosti teda uložit, nelze-li uložit náhradní výsadbu ke kompenzaci té ekologické újmy vznikající kácením dřevin, podle současné úpravy tedy jenom na základě povolení z důvodu výstavby odvody. Tak, co je podle mě špatná aplikační praxe orgánu ochrany přírody? Tady je nutné učinit poznámku, že dlouhodobě, a to nejenom třeba Česká inspekce životního prostředí, ale vím, že i povinné subjekty, vlastníci, správci dřevin v tomhle se s námi třeba shodovali v kritice, že to kompetenční nastavení je nešťastné, že obecní úřady jedničkové opravdu nejsou kapacitně, odborně a tak dále vybaveny pro to, aby prováděli správní řízení o povolení kácení dřevin. V současné době zase v souvislosti s jinými je na stole legislativní návrh přenesení té kompetence z jedničkových obecních úřadů, alespoň na pověřené obecní úřady. Já myslím, že by to mělo být až na ty ORP, obecní úřady obcí s rozšířenou působností. No nicméně zpět tedy k tomu, co orgán ochrany přírody, ať jsou ty kompetence nastaveny, jakkoliv má provést, respektive to, co má provést, jsem řekla, vyhodnotit funkční estetický význam dřevin a provést správní úvahu, zda jsou nebo nejsou závažné důvody pro povolení ke kácení. A teď tedy, co neprovádí, pokud aplikuje špatně. Nazvala jsem svůj příspěvek na kácení, ale i není právní nárok, čili je třeba hodnoty vážit. A orgán ochrany přírody leckdy neváží, bere to jako povolovací automat. Je žádost a povolit se musí. Neváží se tedy na jedné straně ekologická újma, která vznikne nebo by vznikla po kácení dřevin, a význam důvodů žadatele. Soudy konstatovaly, tam, kde není žalobce, není ani soudce, ale když ty ekoteroristi, ty spolky dostali nějaké kauzy ke správním soudům, tak soudy řekly třeba i to, že ani pravomocně povolená stavba nemusí být, nebo není automaticky závažný důvod pro povolení ke kácení. Tím samozřejmě neříkám, že by problémy, pokud možno, neměly být řešeny konsenzuálně a podobně, ale když to teda rozsekneme a postavíme takto natvrdo, jak to podle práva je, tak skutečně právní nárok není a je to na tom správní uvážení a ani už pravomocně povolená stavba
Byť ta otázka závažnosti důvodu pro povolení kácení by měla být řešena dříve, ale nebyla-li řešena dříve, soudy řekly, že není automaticky závažným důvodem. Nevyhodnocuje se negativní vliv právě na ty související chráněné zájmy ve vztahu ke stromořadí, zejména na krajinný ráz. Náhradní výsadba, orgány ochrany přírody berou všechny ty argumenty, co tady už nějakým způsobem padaly jako nepřekonatelné problémy, čili rezignují na nutnost obnovy aleje kvůli problémům s vlastnictvím pozemků, požadavky silničních norem, bezpečnosti provozu a tak dále. Budu tady prezentovat příklad, kde bylo pokáceno oboustranné stromořadí, jehož významu se předtím vyjádřily před pár lety dvě zprávy HKO, přesto pak obecní úřady povolily kácení během pár dnů a neuložili žádnou náhradní výsadbu nikam, nebo na místo pokácené aleje se uloží výsadba keřů o cyklostezky, no a nebo výsadba na jiných místech, čili samozřejmě ten zásah do krajinného rázu není nijak kompenzován, případně jako vrchol úsilí orgánů ochrany přírody se bere, že třeba místo oboustranné aleje se zajistí výsadba, uloží výsadbu jednostranného stromořadí. Já jsem nechtěla mluvit, to jsem nevěděla, že tady padne slovo o tom občanském zákoníku. Není pravda, že vysazovati stromy blíže než 3 metry společné hranice pozemku je občanským zákoníkem zakázáno. To prostě pravda není. Paragraf 1017 občanského zákoníku říká, že má-li proto vlastník sousedního pozemku rozumný důvod, může požadovat, aby se vlastník zdržel sázení stromu, co vyrostou víc než 3 metry, blíže než 3 metry společné hranice pozemků, pokud z místních zvyklostí nebo zvláštní úpravy neplyne něco jiného, zhruba tak. Čili samozřejmě chápu snahu vlastníků i orgánů ochrany přírody nejít k soudům nebo nezakládat prostor pro budoucí soudní spory, ale není to tedy tak, že by orgán ochrany přírody nemohl uložit náhradní výsadbu blíže než 3 metry společné hranice pozemku, nebo že by vlastník toho pozemku okamžitě musel vyhovět, když soused se zlobí. Spory z vlastnického práva řeší soudy a oni zváží, zda je teda rozumný důvod pro to, aby se ke všem těm konkrétním okolnostem případu, aby se vlastník sousedního pozemku jak si tomu bránil. Samozřejmě ještě žádné rozsudky nejsou, ale jsou třeba rozsudky už první náhledy soudu na tu druhou část paragrafu 1017, možnost žalovat na odstranění vzrostlých stromů. A musí se vytvořit aplikační praxe a rozumný soud v jednom případě řekl to, co by měl říct každý, pokud si přečte důvodovou zprávu k tomu ustanovení občanského zákoníku, a sice, že nemůže soukromoprávní úprava negovat tu veřejnoprávní ochranu dřevin. To znamená, je-li ke kácení těch dřevin, vzhledem k jejich velikosti, potřeba povolení a to nebylo orgánem ochrany přírody vydáno, tak nelze vůbec žalobě na odstranění stromů vyhovět. To už skutečně takové první rozsudky soudů jsou. Přiznávám, že je rozsudek opačný, kde to soudce vůbec nenapadlo, že je nějaký zákon o ochraně přírody a krajiny a tedy ten samosoudce v první instanci vyhověl žalobě na odstranění stromů, ale doufám, že se žalovaný vlastník bránil odvolání. Případ, který řešila ještě i za mé účasti jako právníka Česká inspekce životního prostředí a úplné finále neznám, ale předpokládám, že dodnes není nikde nic vysazeno. Pokácení oboustranného stromořadí podél silnice 137 mezi obcemi Ždírec nad Doubravou a Krucemburg na hraně HKO Žďárské vrchy v březnu 2013 zcela bez uložení náhradní výsadby.
Obecní úřady Krucemburk a Ždírec vydali, jak jsem říkala, během pár dnů od žádosti povolení ke kácení. Na základě pravomocného povolení bylo pokáceno. To povolení bylo posléze zprávou HKO zrušeno na základě podnětu čiž pro nezákonnost. Ale to nemění nic na tom, že samozřejmě nebylo možné kácejícího postihovat za kácení bez povolení v té době, kdy kácel pravomocné povolení bylo být nezákonné. Ale inspekce uložila pokutu za narušení krajinného rázu nesplněním povinnosti vyžádat si od orgánů ochrany přírody, což by v tomto případě byla ta zpráva HKO Žďárské vrchy, souhlas z hlediska ochrany krajinného rázu. Pokuta v prvním stupni byla uložena poměrně vysoká, 800 tisíc korun, a to proto, že jsme mohli prokázat, že ředitelství silnic a dálnic vědělo o významu té oboustranné aleje z předchozích vyjádření zprávy HKO Žďárské vrchy, zprávy HKO Železné hory a České inspekce životního prostředí, když se konalo zjišťovací řízení pár let předtím k záměru přeložky silnice. Ministerstvo životního prostředí snížilo pokutu z 800 tisíc na 100 tisíc a je to v současné době u správního soudu. Podali žalobu. Tak, teď zase mám nějaký problém asi. Teď jsem chtěla, a už se to zastavilo, prezentovat další případ z předjaří letošního roku, částečné pokácení oboustranného stromořadí nad Hlinskem, shodou okolností rodný kraj mých předků, takže to tam dobře znám. Tady orgán ochrany přírody už se snažil trochu více, nějakou náhradní výsadbu uložil, ale nespecifikovanou, jednostranou, takže výsledek bude zase takový, já to zkrátím, že alej v horizontu dlouhém časovém zmizí bez rovnocenné náhrady. To je obrázek. A teď něco pozitivního, příklady správné aplikační praxe, využití stávajících nástrojů zákona o ochraně přírody a krajiny ke zvýšení té obecné právní ochrany stromů a tedy alejí, vyhlášení památnými stromy, Lipové aleje, Žižkovo pole, já to teďka sama špatně vidím, ale ano, tak tady samozřejmě také byl odpor, zejména ze strany tedy obce Žižkovo pole, ale orgány ochrany přírody obou stupňů se s tím vyrovnaly a ty zákonné podmínky mimořádné významnosti stromů ve smyslu paragrafu 46 o možnosti vyhlásit za památné stromy náležitě odůvodnili, zejména zachovalostí, převážně stejnou dřevin, délkou, historickým významem a tak dále. Takže to je jedna možnost, mimořádně významné stromy, jejich skupiny stromořadí, vyhlásit památnými stromy. Jistě, že je nejlepší, aby s tím vlastník souhlasil, ale je to veřejnoprávní nástroj, to znamená, že jeho souhlas není nutný. A záleží na orgánu ochrany přírody, zda si troufne jít do odvolání, proč by si netroufl, a na, když potvrdí odvolací orgán, zda se třeba bojí správní žaloby nebo ne. Ale orgán ochrany přírody má hájit veřejný zájem ochrany přírody a neměl by se teda bát ty právní nástroje využívat. Pardon, zase jsem trošku mi to ujelo. Dalším registrace významným krajinným prvkem, takže všichni asi chápeme, že památné stromy, to je skutečně zvláště chráněná část přírody. Významný krajinný projekt je nástroj obecné ochrany přírody, ale taky samozřejmě může posílit ochranu stromořadí. Tady jako příklad, a doufám, že to tam stojí, protože člověk nikdy neví, a toto stromořadí jsem na rozdíl od Žižkova pole ani osobně neznám, dostalo se ke mně nějak při mé
asi spíš lektorské než činnosti na inspekci. Oboustranné stromořadí podél silnice mezi obcemi Malonty a Meziříčí, vlastník správa údržba silnicího českého kraje, bylo rozhodnutím městského úřadu Kaplice registrováno jako významný krajinný prvek. Napoprvé to vrátil krajský úřad k novému projednání. Druhé rozhodnutí, když se orgán ochrany přírody prvního stupně nedal, doplnil podklady, odůvodnil, pak už nabylo právní moci bez odvolání. A ten městský úřad Kaplice se musel vyrovnat se všemi klasickými argumenty vlastníka, proč to nejde registrovat toto stromořadí jako významný krajinný prvek, čili že je to pevná překážka ve smyslu paragrafu 9 silničního zákona, vzdálenost stromu od silnice, rozpor se silničními normami, ohrožení bezpečnosti provozu atd. No a chtěla jsem ještě na závěr zmínit, když jsem právník, situaci, která někdo o ní ví, někdo neví, jak se vyvíjí ten dlouholetý právní spor o práva a povinnosti k silniční vegetaci v průjezdních úsecích. Ten spor spočívá v tom, zda zákon o pozemních komunikacích je zvláštní úpravou vůči občanskému zákoníku. Podle občanského zákoníku součástí pozemku je rostlinstvo na něm zešlé, čili dřeviny jsou součástí právnici pozemek, vlastník pozemku má je vlastník dřevin na něm. Zákon o pozemních komunikacích říká, že silniční vegetace není součástí ani příslušenstvím průjezdního úseku. No a současný stav toho právního sporu je takový, musím říct, že spíše více je judikátů nebo rozsudků ve prospěch, ať už civilních nebo správních soudů, ve prospěch názoru, který právě prezentují správci komunikací, ŘSD, krajské správy údržby silnic, že přestože ta vegetace v průjezdním úseku na jejich pozemku, tak nemají k ní práva a povinnosti. Pak se musí určit, kdo k ní teda ta práva a povinnosti má, a tak se vyvozuje, že jsou to obce z titulu veřejného prostranství, veřejné zeleně podle zákona o obcích, což zase nesmírně rozčiluje obce, proč by měli se starat o cizí majetek, jak to teda chápou. No a zdálo se, že obce vyhrávají poprvé u krajského soudu v Plzni v září loňského roku, ale mezi tím vyslovil zase jiný názor, opět ve prospěch toho, že jsou to obce, kdo se mají starat, a ne ti správci pozemních komunikací, nejvyšší správní soud, a město Pelhřimov se udatně brání podáním ústavní stížnosti. Tak to je, že tenhle právní spor, který určitě je nežádoucí z pohledu samotné silniční vegetace, tak opravdu pokračuje dál. Já se omlouvám, že jsem určitě přetáhla asi tak tisíckrát. Ne, ale máme jenom, nepřetáhla, ale máme jenom 5 minut, tak asi 2 krátké dotazy bych viděla. Já bych rovnou na ten paragraf 14 zákona 1397 sbírky, bohužel jste trošku zaspala, protože senátní novela tento řádek, že silniční vegetace není průjezdním úsekem komunikace, vyškrtla, takže od 1.1.2014 to není. Já si myslím, že není k čemu, 16, teda omlouvám, díky. Já si myslím, že tak není, to je výborné, děkuji. Není nad čím se radovat, protože naopak my jsme třeba řadě obcím dávali souhlasy s výsadbou stromů, a protože já osobně jako i radní města Pardubice jsem přesvědčený, že vegetace ve městech by měla být především na zlepšení estetického působení města, a tak si myslím, že by se měly naopak vytvářet možnosti, aby se skutečně obce o tuto vegetaci mohly starat, protože přirozenou reakcí správce komunikace ve městě bude, že tuto vegetaci nechce. A rovnou reaguju na 114, že povinností vlastníka je péče o tu dřevinu. To, co vnímáme jako krásno tady v České republice, tak dle mého názoru vznikalo v období baroka, ta krajina se nějakým způsobem vytvářela, a v současné době, jestliže chceme, aby se
řekněme, zase ta krajina dostávala do nějaké podoby, v jakém byla vytvářena v období baroka. Měli jsme tady do určité míry nějakou kvůli přednášku. Tak já osobně jsem přesvědčen, že v současné době největším nepřítelem obnovy stromořadí je sama ochrana přírody, protože která vytváří zbytečné překážky, v řadě případů vlastníky šikanuje a diskriminuje, a ta motivace k tomu, aby skutečně se o ty dřeviny starali, nebo vlastníci a správci se o ně řádně starali, tak není. Jsou spíš, jak jsem již říkal, šikanování a diskriminování a popotahování za jiné problémy a není snaha jim skutečně pomáhat. Kolega Kozák určitě zareaguje taky. Takže ještě jeden dotaz nebo příspěvek do diskuze. Já už tady mám mikrofon. Aha, dívala jsem se na jinou stranu. Já jsem se chtěl jenom zeptat ještě k tomu občanskému zákoníku, kde ten, nevím už číslo paragrafu, ten odstavec hovoří o těch 3 metrech ochranného pásma pro ty stromy vyšší 3 metrů. Následující odstavec hned ale praví, že ustanovení předcházejícího odstavce se nepoužijí, pokud to stromořadí tvoří rozhradu mezi pozemky, to ano. Je z prvorepublikového práva ano. Termín, rozhrada, to se vrací. Čili dotaz je, pokud já vysadím álej nebo stromořadí, respektive jako rozhradu mezi pozemky, v tom případě se na něj ty ustanovení nevztahují a odpadá to 3-metrové pásmo. Ano, souhlasím, já jsem tohle už neuváděla vzhledem k tomu, jak mě tlačil čas, ale máte přesně pravdu, že kromě toho, co jsem zdůraznila, to znamená, že to není obecný zákaz, že může ten soused požadovat, má-li rozumný důvod, neplyne-li z místních zvyklostí něco jiného, tak navíc je tam právě to následující ustanovení, které říká, že vůbec tohleto se nepoužije. Ta možnost požadovat, aby se zdržel sázení nebo aby odstranil zrostlé stromy, pokud tvoří stromy rozhradu nebo například tomu brání ochrana zvýšená podle zvláštního předpisu, nebo tam je přesně řečeno, protože samozřejmě tvůrci občanského zákoníku neznají takto veřejné právo a všechny instituty ochrany, čili jde-li o strom zvláště chráněný podle právního předpisu. A jako příklad je v důvodové zprávě uváděn k občanskému zákoníku, my bychom řekli strom zvláště chráněný, tak podle 114 to bude zvlášť památný strom. Ale tam je zrovna uváděn institut obecné ochrany, významný krajinný prvek. Ale pak jsou tam uváděny i důvody zvýšené ochrany třeba z vodního zákona, lesního zákona a podobně. Takže děkuji za toto upozornění a zároveň děkuji samozřejmě za upozornění na novelu zákona o pozemních komunikacích. Prostudiu si neznám pozadí. Docela mě udivuje, že právník toho města Pelhřimov, kteří teda teď podávali tu ústavní stížnost, tak mi to neřekl. Neříkám, jestli je to dobře nebo špatně, pro dřeviny. Ten problém jsem prezentovala jako právně zajímavý. Tak děkuju za upozornění na novelu, ale stále ještě do konce roku je platné právo to, co jsem tady promítla. Pokud jsem si všimla, tak pan inženýr Mika měl? Ne, dobře. Takže ne. Pane Málku, předběhli vás vzadu. A pak pan Kozák. Tady John by se chtěl ne, zeptat. Ne, pan Kozák, dobře. Takže se obávám, že toto bude poslední dotaz. Tak John, byste chtěl jenom zeptat, jaké jsou kroky k tomu, aby byl nějaký strom vyhlášen jako památný strom? Tedy co člověk musí udělat k tomu, aby zkrátka vůbec k tomu došlo? Tak podnět k vyhlášení památného stromu může dát kdokoliv. Podnět je nenároková záležitost. A rozhoduje se o tom ve správním řízení, samozřejmě vlastník je účastník, ale jak jsem říkala, nemusí s tím souhlasit. Čili orgán ochrany přírody musí provést tak, aby obstála před přezkumnými instancemi, včetně správních soudů, úvahu, zda skutečně je v případě toho konkrétního stromu nebo skupiny stromů splněna ta podmínka mimořádnosti. Asi orgány ochrany přírody zcela výjimečně vyhlašují správním rozhodnutím památné stromy, aniž by s tím vlastník souhlasil. Ale právě ten případ památných stromů, ale je Žižkovo pole, Tam žádné nadšení ze strany vlastníka nebylo, byť hlavní odpor byl ze strany nevlastníka obce Žižkova pole. Tak asi.
Já se obávám, že už nemůžeme pokračovat. I tak jsem, a na vás jsem zapomněla, vidíte, pane Málku? Protože jsem říkala, že jenom dva dotazy, i tak jsme překročili limit. Takže se omlouvám, ale budu muset tuto diskuzi ukončit. Stihnete to do 2 minut? Ano. Dobrý den, mé jméno je Václav Kodet, vyrůstám celý život na vesnici, fyzicky jsem se tam narodil, jsem lesnického vzdělání, přírodu mám rád, živí mě to celý život. Já mám jenom grosu, mě na to přivedl tady ten příspěvek teďka diskuzní ekologa z pardubické Susky. Prosím vás, grosa k tomu názvu vašeho příspěvku a můžeme si to vzít na oběd a domů jako na přemýšlení. Ano, není právní nárok na kácení alejí, ale on taky není právní nárok na výsadbu. A já bych nechtěl, aby jsme se tady dostali do tohohle sporu a stejně čas by pak ukázal, že ty aleje by v české krajině nebyly. Děkuju za pozornost. Tak, a to je slovo do pranice nebo do oběda, jak si to přeberete. Takže končím dopolední část konferenčních jednání.